tady bylo zaznamenáno. Je to? Že mám dát jenom potom výjezd vozidla, jo? Tady máme kratké stromy, a průměr stromu 25 cm stěnku. Je to požár, tak už si začnete chystat ty, jo? Už si začnete chystat ty vykače, jo? No dobré, ale bude do vykače. No tak budu muset jít já a Štěpán, ale uvidíme, co mi řekne velitel. Natáhněte linku od jejich auta pod to, oni si právě stihli na stavací žebříku. Jediný přístup od toho baraku je přes to okno, jo? Takže budou tam, vykači, budou dovnitř, jako první průstupná skupina. Vím si trase Vedení, jo? vedení, jo? To jsou věci od nás, jo? Stačí jedno bečko, Rozdělovat. a haďte, jo? Dobré. A útočné vedení, jako tu tečko si už nachystají sami? Víš co, připravte jim to vy, protože oni si berou žebřík. Okay. Budeme chystat vedení, jo? To znamená od té sázky, od jejich sázky jedno bečko, rozdělovač pod okno, tam je okno, takže jedno bečko, rozdělovač a připravíme jim útočný proud, takže 2 cčka a proudnici, jo? Takže pojďme. Od té sázky, jo? Jedno bečko. 2 cčka už bere Štěpán, jo? Takže vem proudnici. Chlapci, stáhl bych se být vama, jo? Tam je někdo a zhazuje vám žebřík, jo? Jo, jenom taskou. Na ten barak. Okay. Jo, jo. Tasky a my to jdeme nasvětlit, jo? Takže vemte ten stožár, vemte světlo to bez toho, jo? Nebudeme natahovat centrálu a všechno. Stojan a tu bateriovou, jo? Snad jo, uvidíme, já se potom poptám, jestli stačí takhle, nebo jestli máme tahat. Tak to zvedni, ať mi to nepade do příjem. Bude ti stačit tohle, nebo chceš vyloženě centrálu ještě? Stačí. Vaši sázky natáhneme na tu steku, takže jedno bečko rozdělovač. A rozdělovač už máme tady, jo? Ja, to je váš. Jo. Dobrá. To znamená, já si domluvím další dočky, natáhneme tam ten, bude to zatím a pak to... Dobré, tak ať si to natáhnou od nás, ať užijou svoje věci a já tam dám strojníka. To výšková technika, jo? Kam to chceš hodit? Je to jednou, můžem tu? Ne, tady na ten kraj, ten pevně jo. Je beton, no? Rendo, tady jo? Jenom to stojíš na ten chodník a oni si potom od nás natáhnou vedení, jo? To, co jsme dělali my tam Texasky, tak oni udělají to samé od nás. Dobré, tam, jak on ukazuje, tady. Jo? Jenom to skoč sem, ať si může projet někdo. Potvrzuji! Tady tam končičky. Dobré. Tam končičky.
podle všeho. Nachystal jsem ti ten krajní, jo? Nevím, jestli vám Petr říkal, ale měli byste se na nás napojit s bečkem a rozdělovačem tam někde k tomu. Bečkem a rozdělovačem kam, ale? No, někde tady. Petr, kam to jsi natáhnul? Tady z té strany. Já tady dáme rozdělovat, jo? Našeho auta. Co? Od nás, Ne, od nás. Pojedou od ní a budete se na tu střechu. Vy buďte připraveni, přijde výškovka, tak budete doplňovat výškovku, protože bude potřeba to. Takže z našeho auta neberte nic, jo? No, dobře. Takže to máme natáhnout my nemáme rozdělovat. Ne, kluci to natáhnou od vás od auta. Takže bečko, rozdělovač a ty proudy půjdou od vás věci. My máme bečka a rozdělovač a jízdečka máme už tam natáhnuté, oni šli dovnitř. No právě, proto jsem se ho teď byl psát, protože řekl, že jako nemáte nic brát, ale bečko a rozdělovač normálně tady, z naší sasky. Nebudem se nikde plantat. Budem tu a asi já nevím. A jsou připravené ty dychače, kdyby nahoru? Aspoň to otevří, vyndej to, povol popruhy všechny a nech to tam připravené, jo? Pepik říkal, že teď se má natáhnout, který tady, a že když to prohoří na střechu, tak se to bude stropit nahoru. Jo? A že to mají udělat kluci s Michalkou. A teď, když šli, tak jim zase stáhnu a řekli jim, že půjdou nahoru, vole, do toho okna. Takže vlastně tady byl velitel a strojník. A my tu nevím. Ale dejte to z boku. Z boku a dál od baráku bych to vzal. Zavodníme to? Porozdělovat? Normálně zavodíme, jestli máme dva chlapy, říkáme. Co? Normálně říkáme na střechu. Já tu dám Štěpána a Moniku, jo? K tomu těm proudům. Dobré, jo? Dobré, super. Zavodíme to, Rendo. Zavodíme to, Moni, ty půjdeš se Štěpánem k proudnici a budete valit vodu na střechu, jo? Takže běž za Štěpánem k proudnici, jo? A my můžeme zavodnit rozdělovat. A bacha, tam je trafo a spol, jo? Takže to perte odsud a právě to takhle, jo? Ale začínáme to kropit, jo? Z té druhé strany teda na střechu, jo? Na druhé straně jsou lidi, jo? Tak tomu uber tomu, protože to lítá až tam, jo? Dívej se, kam to lítá. Chlapci, máte tu plachtu, běhačku? Klasickou takovou plachtu, modrou, zelenou. To je přesně ono. Budeme to používat na tu, jo? Na ten bazének, kdyby nahoru, tak jak víte, to je. Bruno! Mám tam ještě, dojdu ti. Starý v tom? A tam jsou ty, jo, v tom červeném vaku. To už je z půlky naplněné, máme půl na drže, jo? Takže když bude potom potřeba, tak to tam klidně na té druhé straně můžeme zastavit. Záleží, jak to tam vypadá. To jako doma je ta stace, tak se na to, vidíme, necháme si vodu ještě na to, a to bude tak dobrá, doma je to ta stace. Tam tu stranu podle. Jsem na půlce. Teď jsem mu to říkal, já jsem se díval, jdem zastavit tam ten proud. Budou vytahovat tlakové láhve, vemte ten proud a nachystejte ho už tady, jo? A jak to přinesou, tak se domluvíme. Potřebuju, abyste společně s tou osobou, kterou dáváte do koše, Já to pustím a přiběhnu za ní. Já tam půjdu, dívej se, já jsem to nachystal jenom proto, že oni teď snaží ty láhve. zásahu zprava z plošiny, u zachráněné osoby našli 10 litrů hořoviny, příjem. Jo, a oni vlastně ještě neřekli, jestli to budou vytahovat, takže když jsme to připravili, jenom když oni to přinesou a řeknou chladit, tak to vezmete a půjdete k tomu. Dobré, takže mi tam
Akorát, že nás tam nikdo nevystřídá. U čeho? Já jsem tam celou dobu chtěla hadičíkem, se o mě opíral, že mohl. A tam jenom nikdo nedala. A jak já to mám vědět? Jsme to vole zasaďovat. No. Jednoho. Elitou. Jo, no. Navrstuje Richard, pak dál vám řekne, jo? A máme jít kurva. Máme na teřovníku tohle patro pod střechou, jakoby to vrchní patro je projděné celé, je to čisté. Střecha, spodní prostor je celý projděný, je to čisté, je tam otevřený, prorazil jsem světlý návrh při komínu. Dva smíchalkový jsou tady dole v těch patrech a vy projdete teda tím pádem, tohle patro je projděné do schodiště. Aha. Od schodiště to projděné není dál, jo? Tohle patro jenom, tam kde máme hadice, jo? Potom jakmile to projdete, tak se asi spojte s těma Michalkovičakama, co už prošli a co ne. Podobně, jo? jsme se tam dívali i do těch skříněk, ani tady nebylo. My jsme se dívali i do těch skříněk, co tam byly, otvírali jsme ani to. Když jsme našli děcko, zakrát jsem zahasil takový, přesný den a se plánovali, co tam vidělo. No, my jsme našli druhé. My jsme našli druhé děcko. Všechny ty vazáky jsou z Muglu, jo? Co? Že všechny ty vazáky jsou z Muglinova. A ta plachta je z Teačka. Ta je od Muglinova. Jo? No je tam mix napsané. Tak děkuju. Jo.